Mám hostujícího trenéra Roberta Segeťu. Trenére, jak panuje spokojenost s dnešním výkonem? Tak výkon nebyl úplně tak špatný, výsledek je trošku horší. Dostali jsme 12 gólů, což je dost. Boleslav trestala, měla další šance. Na druhou stranu my jsme taky měli spoustu šancí. Dali jsme 7 gólů Boleslavi, což je taky hodně. Měli jsme spoustu ještě nedotažených brejkových situací. Takže s výkonem je relativní spokojenost, s výsledkem je to horší. V neděli další náročný soupeř Chodov. Zbyly vám nějaké síly z dnešního náročného utkání? Tak určitě máme zítra volno, přijedeme domů, odpočineme si. Já nevím, až 5 hodin, takže času na odpočinek bude hodně. Chodov je zkušený, samozřejmě bude to těžký zápas, to všichni víme, ale myslím si, že jsme dobře připraveni fyzicky, letní příprava byla výborná, takže dneska ten soupeř byl samozřejmě kvalitou někde úplně jinde, než jsme my, ale my máme mladý tým. Učíme se a dneska jsme nabrali spoustu zkušeností, které využijeme v těch dalších zápasech a doufám, že s Chodovem to bude taky úspěšný zápas, jako třeba s Vinohradama. Trenére, hodně štěstí. Děkujeme. Mikrofonu mám Lukáše Pešata. Lukáši, dneska jste prohráli po docela bojovném výkonu. Byl to zápas ve vysokém tempu, kolik stál sil? Část zápasu jsme hráli na dvě liny, takže docela jo. Ale zítra máme volno, v neděli Chodov. Takže já si myslím, že to bude v pohodě. Jako potom, když už jsme věděli, že ten výsledek je relativně o dost, tak jsme nasadili zase i třetí lajnu. Třetí lajna byla v pohodě, už ten náskok Boleslavy jsme jenom se snažili udržet a hrát nějaké věci do dalších zápasů, takže si myslím, že budeme na Chodov připraveni. V prvních dvou třetinách jste většinou první půlku třetiny trošku prohráli vlastně a v druhé půlce třetiny jste zase byli dominantní vy na place, tak z čeho to vlastně pramenilo? Jo, Boleslav na nás vždycky vletěla. My jsme chvilku měli problém s tím jejich presem. Potom postupně jsme zjistili, jak se z toho dostávat. Začali jsme hrát jednodušeji, chodili do breaku, taky jsme měli ještě spoustu šancí, které jsme nedali, ale Boleslav taky nedala spoustu, takže to bylo takové vělej nalej a Boleslav zaslouženě vyhrála. Rozhodlo se tedy ve třetí třetině, kdy Boleslav dala první góly v třetí třetině a tam už jste tahle za kratší konec. Ne, to si nemyslím. Rozhodlo se hnedka na začátku, když nám Boleslav odskočila. My už jsme se snažili dotahovat, měli jsme na to nějaké šance, ale pořád Boleslav je tak kvalitní tým, že když vede o, myslím, že to bylo 3 góly, tak už se to těžce dotahuje a my máme ještě dost mladý tým na to, aby jsme takové zápasy otáčeli začátek sezóny, takže máme se z čeho poučit a jdeme dál. Lukáš, děkuji. Taky díky.